Kralupy nad Vltavou navštívil arcibiskup pražský Dominik Duka, aby zde posvětil nový dům farní charity. Kralupská farní charita římskokatolické církve odkoupila v Sokolské ulici starý schátralý dům a podařilo se jí s pomocí evropských dotací zrekonstruovat ho tak, aby sloužil jako centrum sociálních služeb farní charity Kralupy nad Vltavou. Největší díl práce a vyřizování přitom připadl na ředitelku Kralupské charity Barboru Kovářovou. Té nyní směřovala také četná poděkování. Zdařilé dílo pak ocenili i přítomní představitelé charity a kralupský starosta Petr Holeček. Po pěveckém vystoupení dětí a maminek z farnosti přistoupil pan arcibiskup Monsignor Dominik Duka k posvěcení nového azylového domu. Poté byli všichni přítomní pozváni na prohlídku domu. A jaké služby bude charita v tomto domě poskytovat? Tento dům je rozčleněn na takové tři sekce. Dole v přízemí máme nízkoprahové zařízení pro děti a mládež od 3 do 26 let, které je otevřeno každý všední den od pondělka do pátku od 12.30 do 17 hodin, s tím, že jsme teď rozšířili provoz, zatím teda jenom jeden den v týdnu, a to je v úterý do 19 hodin do večera. To se ovšem týká jenom klientů 15 a 26 let. V rámci toho nízkoprahového klubu probíhají řemeslné dílny, doučování, speciálním pedagogem paní Tereskou Kaltonkovou, potom doučování anglického jazyka, taneční kroužek břišních tanců a v případě, že se nám podaří sehnat lektora na hip-hop, tak i taneční kroužek hip-hopu. V těchto prostorách, co se nacházíme, tak tady probíhá každou středu hlídání dětí, což znamená, že maminky, které jsou na mateřský a potřebují si ve středu něco zařídit třeba na úřadech, tak od 8 do 12 hodin můžou sem děti přivést a za celou dobu tohoto hlídání 4 hodin zaplatí 40 korun za jedno dítě. To hlídání je teda samozřejmě využito v období kurzů jazykových. Máme anglický jazyk, němčinu a francouzštinu, takže opět maminky, které přivedou děti, tak jsou jim zde vychovatelkou hlídaný děti. Vedle je teda školící místnost, zázemí paní ředitelky, paní Kovářový kancelář a nahoře máme dva azylové byty pro maminky s dětmi. Azylový dům teda bude v provozu od ledna 2011. Azylový dům pro matky s dětmi nese jméno svaté Máří Magdalény. Ženy, která byla nejprve zklamána nepravou láskou, prožila si bolest a utrpení a poté se stala věrnou průvodkyní Ježíše. Doprovázela jej, těšila se z jeho úspěchů, naslouchala jeho slovům. V čem spatřujete význam a hodnotu všech služeb, které tu Kralupská charita poskytuje? Mně se to líbí moc, je to úžasný, myslím si, že to dalo i hromadu práce, starostí a co jiného můžeme jim přát, jenom aby to všechno vyšlo, jak si přejí. Charita potřebovala prostory už několik let a my jako město jsme s nimi hodně a hodně o tom hovořili a jsem proto dost rád, že se nakonec podařilo vedení charity a církvi tady získat prostory, které jsou slušné a které jsou jednak reprezentativní poměrně, ale hlavně praktické. A pochopitelně to, že sem přijel pan arcibiskup, který vlastně slavnostně otevřel ty prostory, tak je to pro naše město nejen čest a vyznamenání, ale je to i svým způsobem takové trošku zavazující, protože je tady dům, o kterém dneska bude vědět celá republika, nejenom církev, ale celá republika. Tomuto domu bych popsal, aby zde byla opravdu dobrá atmosféra, aby ti, kteří se věnují této práci, byli spokojeni, aby naráželi na nepochopení, ale na pochopení, ale i porozumění a spolupráci s jeho obyvateli. A myslím, že to je nesmírně důležité, protože v dnešní době, kdy opravdu se nám velké množství rodin rozpadá, kdy velká část dětí utíká na ulici a víme, že důsledek je drogová závislost, alkohol a tak dále. Nebudu vyjmenovávat všechny ty problémy, které s ním jsou spojeny, pak který potřebují mnozí právě tuto pomoc. Kéž teda tento dům opravdu pomůže těm nejmenším, těm nejpotřebnějším.